Hody na Jižní Moravě vrcholí a už bývá jen pár měst a obcí, kde byste mohli tuto tradici v letošním roce zažít. Předhodovní ruční stavění máje v Šardicích přilákalo desítky diváků a každý chtěl vidět, jak takové tradiční stavění máje probíhá. První a velmi důležitý úkol mají stárky. Děvčata, co dneska umisťujete na máju? Tak dneska zdobíme růžičkama a dalšíma praporkama, Připli jsme tam moje vlajku. Letos tam dáme i růžičky, protože jich máme nadělaných dost, tak proč ne? Je to každý rok jiné? Vymýšlí to vždycky stárky? Není to jiné. Je to každý rok to stejný, akorát ty růžičky se někdy na Velkou Maju nedávají, protože stejně to nejde moc vidět, tak se tam dají jenom fáborky. Co tady dneska budete mít za úkol? Dneska občerstvíme ty chlapy, co to tu budou stavět. Máme pro nich nachystanou gořálku, burčák, něco za škráň a večer je roková zábava, takže tam se postarat o muzikanty, aby všecko fungovalo tak, jak má. Mája je nachystaná, nazdobená a i stárci běhají a starají se, aby bylo všeho dostatek i dobré nálady. K dobré náladě hraje i cymbálová muzika Denica. Čarnická kaso, hej, hop, utáhnite. Co je dneska vaším úkolem jako stárku při stavění máje? Tak naším úkolem jako stárku je obsluhovat chasu a všechny chlapy, co tady budou stavět máju, a i obsluhovat muzikanty. Jak je to tady se stárkama? Mohou se dotknout máji, anebo nesmí přiložit ruku k dílu, jako je to třeba v jiných obcích? No tak spíš nesmí přiložit tu ruku k dílu a hlavně musí se starat o to, aby každý měl co jíst a pít. Já se zeptám, jak jste se podíleli na přípravách máji? Tak oba dva jsme jeli, nebo to je naše povinnost, jet pro máju do lesa, vybrat parádní strom nějaký, který se dá pokácet, ořezat kůru a přivést to sem. Kdo bude dneska hlavním koordinátorem stavění máje? Tak hlavním koordinátorem bude tady Joška Schneider, který to vždycky každý rok vede a všem rozdává úkoly, aby se to postavilo. Jaká je to zodpovědnost stárkovat a jaká je to zodpovědnost pro rodiny? Tak je to určitě velká zodpovědnost, jelikož stárkovské rodiny a stárci a i stárky vlastně zařizují všechny muziky, všechno občerstvení pro muziky a celkově dění hodu, kdo, v jaký den co bude a tak. V Šardicích nás vždy zaujme, že chasa má nachystané speciální šátky, které při stavění máje i rozdává. Ty šátky má nárok vlastně první dostat chasa a pak vlastně zbytek lidí, kteří se tady nějak zapojí. Šátky si vybíráme sami, nakoupí se 20 metrů látky, pak podle šablony se to vystřihá, koupí se sprej, nasprejuje se na to nápis. A ty šátky si vybírá vlastně chasa každý rok. Pomáhá vám nějaký sponzor tady s tímto, protože to určitě je nákladnější věc? Tak jako všechno, většinu věcí sponzoruje obec, a i ty spreje, a i tu látku. Ruční stavění máje je vždy divácky velmi zajímavé a lidé se i do Šardic sjíždí podívat ze všech koutů České republiky. Odkud jste přijeli? No až z Chebu. Co vás nalákalo do Šardic, taková velká dálka? No tak dneska nás nalákali sousedi, ale jinak my jsme přijeli do Čejče, do sklípku. A včera jsme si užili sklípek a dneska děláme takovou turistiku kolem. Teďko jsme přijeli sem, protože tohle jsme ještě nikdy nikde neviděli. Takže já se zrovna zeptám, jak jste se dozvěděli, že v obci Šardice se dnes staví hodová mája? Náhodou nám to řekl kolega, který s námi přijel taky z Chebu. Co vás na takovéhle podívané láká, co od toho očekáváte? U nás se takovýhle věci nedělají a je to tak neobvyklý, jako jo, vůbec celá ta atmosféra hudby a vůbec u nás se kdysi stavěli máje jenom posledního dubna a 1. dubna už se o ně bojovali se sousední vesnicí, jo, to bývalo kdysi, takže u nás to už vůbec není, takže jsme rádi, že něco takového můžeme vidět. Takže obdivujete třeba jihomoravské tradice? Ano, obdivujeme. A mělo by to zůstat hodně dlouho. Odkud jste přijeli? My jsme přijeli od Hradce Králové z východních Čech. Taková dálka, jak jste se o akci dozvěděli a co vás sem přilákalo? My sem už jezdíme 10. rokem, na hodech jsme teprve po druhý, jinak sem jezdíme na otevřený sklepy a tady v Šardici se dá hrozně líbí, jsou tu příjemní lidi
A tak teď jsme chtěli zase na ty hody, těšíme se hlavně na neděli na ten krojovaný průvod. No a tak jako teď je začátek stavění ty máje, tak se na to těšíme. Čím je to pro vás zajímavé třeba tady to stavění máje? No tak u nás ve východních Čechách moc jako v těch krojovaných akcích jako nebejvá a ta tradice tam taková není jako tady na Moravě. Je to tak. Máme tady na jižní Moravě krásné folklorní tradice, které si musíme chránit, protože jsou naše. Stejně jako si musíme vážit lidí, kteří mají na jejich udržování zásluhu. Jedním z nich je i hlavní koordinátor stavění máje, v Šardicích je to pan Josef Schneider. Setkáváme se po roce, takže kolikátá je to vaše mája? Podle posledních zjištění 22. Probíhalo dneska všechno v pořádku? No, já si myslím, že absolutně, protože máječka, když se na ně podíváme, je štíhlonka. Má 29 metrů, tak si myslím, že se podařilo. Já mám takový pocit, že to byl dneska rekordní čas, takže čím myslíte, že to je, že vám to jde čím dál? No já si myslím, že hlavně, když se podíváte, že je hodně chase, že je kdo zabrat, ale jinak se musí udělat trošku takový to veselo pro lidi, že to musíme natahovat sem tam. A není to žádná těžká mája, no, tak je to za pohodu. V Šardicích je mája postavena a tím odstartovala hody.